to nešahaj, pak to zvodná, nešahaj na to, na za nožičku to drž. Takhle se drží houbičky. Takhle no, ukažte, kde se drží houbička, kde jsem ji to učil, ukažte, takhle se tady drží houbička, už na středu. Co tady bydlela, když jsem byl u toho kamarádku? Máš všechno v jednom. Jasně no, tak jako nabijím to každý večer. Ale denně to používám tolikrát, že... To je vedro tady, to je děsný. Mohlo by to jít malinko pod mrak. Takže tam Martina, kdyby tady byly taky zkrátky do vody. Jo jo. Přesně výjde. Čuk! A je to. To bylo přesně výjde, jo. Naši večer. Nelom to, dávej mu to tam na stůl a... No a ty... On se umáší sám, dívej, pojď, musí to tam dávat. On jo. Trev se na zelený a je to v pohodě. Měl bych se... Stačí do bílýho. Trev se bílý na zelený a je to. Jo. A je to tam.